Vážení studenti, dneska si společně ukážeme, jak se pracuje v Aris Express softwaru, který je zdarma a můžete ho využít pro jakékoliv modelování, ať už pro účely seminární práce, nebo třeba pro účely diplomové práce, či pro vytvoření jednoduchých business modelů ve vaší budoucí praxi. Abyste se k softwaru Aris Express dostali, je potřeba přejít na stránky ariscommunity.com. Na těchto stránkách najdete odkaz na Aris Express anebo odkaz na download Aris Express. Obě tady tyto možnosti k budoucímu stažení softwaru Aris Express po vás budou chtít registraci na stránkách ariscommunity.com. To znamená, že v první řadě můžete provést samotnou registraci, nezapomeňte vyplnit všechny 3 záložky, které se u registrace objevují. Zejména pak nezapomeňte vyplnit všechny povinná políčka jako e-mail, jméno, příjmení, instituce a podobně. Poté, co si vyplníte veškeré potřebné informace k účtu, osobní informace a informace, se kterými pracuje přímo fórum Aris Community, můžete potvrdit, přijde vám do e-mailu potvrzovací e-mail, který když potvrdíte, budete na stránkách zaregistrovaní. Po této registraci vám bude umožněno stáhnutí softwaru Aris Express, který si klasicky stáhnete a nainstalujete na svůj počítač. Poté Aris Express spustíte a objeví se vám úvodní obrazovka. Důležité v úvodu pro vás budou zejména 3 první modely, které můžete na úvodní obrazovce vidět, a to organizační schémata, rozvržení procesů a business procesy. U všech těchto 3 typů si ukážeme náhled, jak to vypadá zblízka, co se tam dá používat a jak se vlastně v Aris Expressu modeluje. Na úvodní stránce taky najdete záložky se souborem, view a help, nápovědou. V rámci souboru neboli failu najdete záložky model history, kde se vám ukazují poslední modely, které jste v Aris Expressu vytvořili a můžete si tak mezi nimi jednoduše přecházet. Do Aris Expressu můžete taky importovat soubory z Visia ve formátu VDX. Tenhle ten formát generuje přímo Visio, takže potom tady ty modely si můžete naimportovat do Arisu a dál s nimi v Arisu Express pracovat. Jako úplně první model si společně projdeme organizační grafy, což je velice jednoduchý model, určitě všichni organizační schémata znáte, takže to pro vás bude velice jednoduché a snadné na pochopení. Jakmile klikneme na organizační graf, otevře se nám tady tohleto kreslící pole, které velice připomíná prostředí například Office, Wordu, Excelu, PowerPointu, takže se vám v něm bude velice dobře orientovat. V pravém bloku můžete nahoře vidět symboly, to znamená symboly, které v rámci tohoto typu modelů můžete využívat. V bloku pod symboly potom můžete vidět takzvané fragmenty, to znamená určité používané šablony, které vám můžou zjednodušit práci, můžete si je vlastně vymodelovat jako celek a nemusíte potom modelovat jednotlivé symboly a skládat je vlastně do toho celku samotného. Pokud budete chtít nakreslit symbol, stačí na symbol kliknout a potom kliknout do kreslící plochy tam, kde chcete symbol umístit. Pokud máme nakreslených více symbolů, můžeme je díky zarážce Arrange dávkově zarovnávat, to znamená, pokud si jich více označíme, můžeme je zarovnávat ke středu jak horizontálně, tak také vertikálně, můžeme mezi nimi vytvářet stejné mezery, anebo můžeme objekty měnit vzhledem k tomu, který je například největší nebo nejmenší na šířku, na výšku. Jak vidíte pod záložku Arrange a pod následující záložku Align, máme tam mnoho možností, a to jak pro horizontální zarovnávání, tak pro vertikální zarovnávání, tak pro rozmístění těch objektů, také pro již zmíněnou velikost těch objektů. Další používanou záložkou je záložka Insert. Na této záložce můžete najít volbu vložení volného textu a volbu vložení objektů. Volný text vloží do našeho modelu jakýkoliv vámi zadaný text, který můžete dále formátovat. Text můžete klasicky formátovat, a to jak typem písma, tak jeho velikostí, tučností. Můžete ho podtrhnout, změnit mu barvu, zarovnat ho, případně vytvářet odrážky a podobné další formáty. Pokud přes záložku Insert budete vkládat
volné objekty, to znamená třeba obdélníky, který si ukážeme. Tak jak vidíte, tento obdélník se vloží bez jakéhokoliv formátu. Dále se s ním pracuje obdobně jako třeba ve Wordu, to znamená, pokud na něho kliknete pravým tlačítkem myši a půjdete do záložky Properties neboli vlastnosti toho objektu, můžete si tam dále objekt naformátovat. Objektu můžete vybrat výplňovou barvu, můžete mu také vybrat ohraničení a pár dalších možností formátování. Jakmile objekt naformátujeme, tak ho vlastně vyplňuje barvou a vynikne to, že jsme ho kreslili až po nakreslení symbolů, čili tyto symboly zakrývá. Pokud na něho však klikneme opět pravým tlačítkem myši a půjdeme do záložky Arrange, tak v této záložce můžeme tento objekt posunout na pozadí. Teď se společně podíváme na organizační grafy. Ve společnostech nám organizační grafy ukazují organizační strukturu těchto společností. Pomocí symbolů, které můžete najít právě v Aris Expressu, můžeme rozlišovat některé části té organizační struktury. Nakreslit v Arisu Express můžeme organizační jednotky, role a osoby. Mezi těmito jednotlivými symboly můžete také vytvářet vazby a díky vytvoření těchto symbolů a jejich propojení získáte potom organizační strukturu. Tato organizační struktura vám potom zodpoví otázky jako kdo je za co zodpovědný, kdo je nadřízený a kdo je podřízený a jaké tedy máme ve firmě informační a komunikační kanály mezi lidmi a odděleními. Organizační model nemusí být vytvořen pouze pro organizaci jako celek, můžeme také vytvářet jednotlivé organizační modely pro různá oddělení nebo různé jiné části organizace. Můžeme si také vytvářet organizační schémata pro jednotlivé týmy v organizacích. Toto všechno je odvislé od toho, jakou organizační strukturu ta firma vyznává, jakou organizační strukturu si interně vytváří. Vizuálně a jasně nám potom organizační schémata ukazují nejdůležitější pravidla v organizaci a to, kdo vlastně tu organizaci řídí, v jaké struktuře a v jakých pozicích jsou potom pod těmito řídícími osobami jednotliví zaměstnanci. Ukážeme si potom společně na příkladu, jak může taková organizační struktura vypadat a jak z ní můžeme vytvořit organizační graf nebo organizační schéma. Budeme k tomu potřebovat 3 základní symboly, organizační jednotku, symbol pro osobu a symbol pro takzvanou roli. Organizační jednotka nám zobrazuje nějaké oddělení v hierarchii dané společnosti. V rámci organizačních schémat můžeme zobrazovat buď samotné organizační jednotky a jejich strukturu, to znamená, které jednotky organizační jsou nadřízené, které jsou naopak podřízené. Můžete si to představit jako strukturu například oddělení, kdy jedno oddělení je nadřízené jinému oddělení. Symbol pro osobu nám potom znázorňuje konkrétního člověka v dané organizaci, to znamená někoho, kdo má jméno, příjmení a pracuje na nějaké konkrétní pracovní pozici. Role je zástupný symbol, který nám udává nějaký soubor činností. Představuje konkrétní roli procesu, která provádí danou činnost nebo danou skupinu činností. Role jsou potom přiřazeny jednotlivým osobám, anebo naopak osoby jsou přiřazeny jednotlivým rolím. Jako příklad si můžeme uvést roli asistentka, kdy ve větší firmě budeme mít několik osob, které vykonávají práci asistentky a tuto asistentku tedy označujeme jako roli. Rolí asistentka potom rozumíme nějaký soubor činností, aktivit, pracovních úkolů, které tato role zastává a víme, že v roli asistentka nám může figurovat ve firmě několik osob. Na následujícím příkladu si ukážeme tvorbu organizačního schématu pro oddělení marketingu. Tady v tomhletom přístupu vidíte, že nejprve zobrazíme osoby, to znamená funkční místa neboli pracovníky, kteří na tom oddělení pracují. Jako první si tady zobrazíme inženýra Johna Newa, který má v organizaci 3 role. Tyto 3 role dohromady určují náplň práce tohoto konkrétního člověka. Vidíme, že tento člověk zastává roli manažera, projektového manažera a také je vlastníkem procesu marketingu.
Druhou osobou pracující na tomto oddělení je potom Jane Free, která má 2 role, a to roli asistentky a roli trenérky. Opět tyto 2 role určují kompletní popis práce pro tuto konkrétní osobu Jane Free. Každý objekt pod sebou skrývá možnost vložení dalších vlastností, v rámci kterých můžeme dále tyto symboly editovat, to znamená, můžeme si vytvořit set informací o každém zaměstnanci, anebo si můžeme vytvořit informace o každé roli. Firmy například často propojí role s popisy, které mají umístěné mimo ARIS, někde například na intranetu. Role nám slouží také k tomu, abychom mohli sledovat kapacitu pracovníků a také zjednodušují a zefektivňují samotné modelování. Pokud dopředu víme, jak zhruba organizační struktura bude vypadat, můžeme si zjednodušit práci v ARISu pomocí fragmentů, kdy si namodelujeme celý kompletní fragment budoucí organizační struktury a potom si upravíme pouze názvy a další potřebné vlastnosti jednotlivých symbolů. Jakmile máme vytvořený model, můžeme ho na záložce File a záložce Export vyexportovat buď do PDF, anebo do obrázku a dále s ním potom pracovat v počítači. Toto pro vás bude užitečné, pokud někdy v budoucnu budete chtít modely používat například pro seminární nebo diplomovou práci. Pokud zvolíte volbu exportovat jako obrázek, je důležité prokliknout se až přes 3 tečky v tabulce, která se vám ukáže do prostředí, kde si zadáte umístění staženého obrázku, zadáte si název tohoto obrázku a zadáte si taky formát. Vyberete si, jestli chcete obrázek uložit v JPG nebo v PNG formátu. Vytvořené obrázky a PDF soubory máte potom dostupné v místě, kam jste si je uložili. Druhým typem modelů, který si společně projdeme, je přehledový model neboli proces landscape. Pokud budeme zobrazovat takzvanou přehledovou mapu procesů, to znamená mapu, ve které jsou uvedeny veškeré procesy dané organizace, nejčastěji ji budeme zobrazovat právě v tomto typu modelu, tedy proces landscape, a budeme ji zobrazovat pomocí rozdělení procesů na řídící procesy, klíčové procesy a podpůrné procesy. Nicméně v rámci proces landscape můžeme zobrazovat i takzvaný rozpad procesů. Procesy mají samozřejmě nějakou hierarchii. Pokud si představíme celou procesní hierarchii jako jednoduchou pyramidu, na spodu této pyramidy budeme mít činnosti nebo jednotlivé aktivity ve společnosti. Tyto činnosti a aktivity můžeme sdružovat do jednotlivých subprocesů. Subprocesy potom dále sdružujeme do procesů, procesy sdružujeme do jednotlivých procesních skupin a procesní skupiny potom sdružujeme do jednotlivých procesních oblastí. Ne každá organizace musí využít všech těchto skupin v rámci hierarchie. Vždycky záleží na tom, jak je ta organizace velká, jak rozsáhle má procesy a do jaké úrovně detailů chceme jednotlivé procesy modelovat. Nyní si tímhle typem modelů zobrazíme procesní skupinu výroba zvířecího krmiva. V rámci tohle typu modelu používáme v ARIS Expressu pouze jediný symbol, nicméně jak momentálně vidíte na videu, tak u každého modelu si můžeme také ten model pojmenovat. Už jsme si ukazovali, jak vložíme do kreslící plochy volný text a že tento text můžeme různě formátovat. Takže jsem si vložila název tohle modelu, procesy z procesní skupiny výroba krmiva pro zvířata a tenhle text jsem si naformátovala. Poté jsem si vložila
vytvořila také popis toho procesního modelu, to znamená text ve znění, které procesy musíme realizovat, aby jsme vyrobili zvířecí krmivo. Poté si můžu nakreslit jednotlivé procesy této procesní skupiny. Procesní skupina je, jak už název napovídá, skupina nějakých procesů, které dokážeme sdružit podle určité charakteristiky. Tady je sdružujeme tedy podle toho, že všechny jsou nutné pro to, abychom v konečné fázi dokázali dodat náš produkt zákazníkovi, to znamená dokázali vyrobit to zvířecí krmivo. Průběh té výroby toho zvířecího krmiva můžeme rozdělit do 4 samostatných procesů. Prvním procesem je technologická příprava té samotné výroby. Druhým procesem je materiálová logistika nebo dodání materiálu pro tu výrobu. Třetím procesem je potom samotná výroba toho produktu neboli toho zvířecího krmiva. A čtvrtým procesem je kontrola toho vyrobeného krmiva. Následně si propojíme procesní skupinu s jednotlivými procesy pomocí vazeb. Stejně jako u organizačního schématu, nám i tady vazby udávají vztah mezi procesní skupinou a jejími procesy. To znamená, můžeme říci, že ta vazba nám říká, že každý ten jednotlivý proces je součástí procesní skupiny. Takto tedy máme plně zobrazený model Process Landscape, který nám zobrazuje procesní skupinu výroba krmiva pro zvířata a jednotlivé procesy této procesní skupiny. Poslední typ modelu, který si ukážeme v Aris Express, je takzvaný business model. Business model je používán pro podrobný popis procesu a umožňuje popsat průběh procesu na úrovni činností. Tento model je určen pro zachycení návazností jednotlivých činností v čase, to znamená chronologicky za sebe řadíme činnosti tak, jak v tom samotném procesu v realitě postupují. V pokročilejších verzích Arisu se setkáte s názvem EPC diagram neboli Event Driven Process Chain diagram. V překladu tady ten název znamená procesní řetězec tažený událostmi. Tato charakteristika business modelu nebo EPC diagramu nám udává, že v tomto modelu najdeme 2 základní typy symbolů. Prvním symbolem je událost a druhým symbolem je takzvaná funkce neboli činnost. Událost neboli event, tedy ten oranžový objekt, nám udává nějaký stav, představuje určitý stav procesu, který spouští nebo ukončuje činnosti. Každý business proces, který zobrazujeme v Aris Expressu, musí začínat a končit událostí, anebo nějakým seznamem událostí, to znamená, může jich být na začátku i na konci také více. V průběhu procesu jsou pak v posloupnosti činností zobrazovány tady tyto události, zejména v případech, kdy pomocí událostí zvýrazňujeme klíčový okamžik, nějaký milník v tom procesu, anebo po činnosti může nastat více stavů než jeden a z každého z nich vyplývá jiná cesta tím procesem, takzvané rozhodovací místo, tak v těchto 2 případech také používáme události. Naproti tomu funkce neboli aktivita neboli aktivity tady v Aris Express, to znamená ten zelený objekt, nám představuje konkrétní činnosti v procesu. Tyto činnosti si můžete jednoduše představit jako něco, co se reálně v té firmě děje, co reálně ti pracovníci provádí a proto k těmto činnostem navazujeme všechny další informace, které chceme do toho procesního diagramu promítnout. Může to potom být, kdo tuto činnost vykonává, může to být, jaké k tomu potřebuje vstupy, to znamená, jaké třeba potřebuje dokumenty, jaké potřebuje databáze. Modelujeme také výstupy ve formě dokumentů, databází, produktů, služeb a v neposlední řadě modelujeme také systémovou podporu, to znamená nějaké aplikace, softwarové nástroje a podobně. V tomhle příkladu budeme modelovat proces výroby zvířecího krmiva.
Tento proces začíná událostí, každý materiál pro tu výrobu je již na skladě. To znamená, že pokud máme veškerý materiál na skladě, může být na základě té události, že ten materiál je na tom skladě, spuštěn celý proces. Proces začíná první činností, první aktivitou, materiál je přinesen ze skladu na dílnu. Nejjednodušším přístupem, jak modelovat business proces, je nejprve si popsat všechny činnosti, všechny rozhodovací místa a popsat si tak chronologicky celý průběh toho procesu. To znamená, že budeme pokračovat další činností a ta další činnost potom, když se přinese materiál na tu výrobu, je kontrola kapacit té výroby. Ve chvíli, kdy zkontrolujeme kapacity té výroby, můžeme dojít k závěru, že kapacity podniku na výrobu toho krmiva máme a můžeme dojít také k závěru, že tady ty kapacity nemáme. To znamená, dochází tedy k nějakému rozhodování, kdy na základě každé z těchto událostí, z nichž jedna událost je, že kapacity máme, druhá, že kapacity nemáme, bude ten proces probíhat jinak. Abychom znázornili toto rozhodovací místo, využijeme k tomu takzvaný operátor. Tady ten operátor se jmenuje XOR a logicky nám určuje, že může nastat pouze jedna z těch následujících cest. Nikdy nemůžou nastat obě společně. Je to logické, protože buď tu kapacitu máme, anebo tu kapacitu nemáme. Nikdy ji nemůžeme mít i nemít a samozřejmě nikdy nemůže nastat něco mezi tím. Pokud tu kapacitu máme, můžeme zahájit výrobu. Pokud kapacitu nemáme, je potřeba, aby došlo k přeplánování té výroby. Jakmile je výroba přeplánována, může být spuštěna. Jak vidíte, tak v této fázi tady máme duplicitní činnosti, to znamená, jak na jedné, tak na druhé straně máme vstup do té výroby nebo spuštění té výroby. Což pro nás znamená, že tyhle ty duplicitní činnosti odstraníme, ponecháme si tu činnost pouze jednou a dvě strany toho modelu spojíme. To znamená, spojíme událost, že kapacity máme a že kapacity jsou přeplánovány. To, že máme ty kapacity a to, že kapacity jsou přeplánovány, to obě jsou události, které nám určují v tom procesu, že může dojít ke startu výroby, takže můžeme je takto spojit. Pro ta rozhodovací místa je důležité vždycky střídat události s činnostmi, takže na jedné straně jsou události, na druhé činnosti, anebo naopak. Je taky důležité, aby vždycky na té jedné straně byl stejný typ toho symbolu. A posledním důležitým pravidlem je, že pokud někam vstupují dvě cesty, anebo dvě cesty vystupují, vždy musí tyto cesty procházet přes operátor. Jakmile je výroba zahájená, dojde tedy k další činnosti a to k samotné výrobě. Po této výrobě je výroba ukončena. Jak jsme si říkali, každý proces musí začínat a končit událostí, to znamená, skončíme událostí, výroba ukončena. Jediným objektem, který se může vyskytovat ještě před anebo za událostí, která proces začíná a která proces skončí, je takzvané rozhraní procesu. Rozhraní procesu nám znázorňuje, jaký proces tomu modelu, který modelujeme, předchází a také nám může znázorňovat, který proces po tomto modelu, po tomto procesu následuje. Toto je ta složitější část, nyní k té jednodušší části, kdy si nadizajnujeme veškeré vstupy, výstupy, které potřebujeme pro každou z aktivit
A zakreslíme si také veškeré pracovníky, role, které ty jednotlivé aktivity vykonávají. Toto vlastně budeme dělat pro každou činnost zvlášť. Veškeré dokumenty, veškeré osoby, databáze, softwary, výstupy ve formě produktu nebo služby, jakékoliv jiné vazby, vždy vše propojujeme pouze s činnostmi, nikoli s událostmi. Můžete si všimnout, že u vstupu vždy šipka vede od toho dokumentu do té činnosti, to znamená znázorňuje nám formu vstupu. U výstupu je to potom naopak, šipka vede směrem k dokumentu. První dvě činnosti provádí operátor, u první činnosti potřebuje technologický postup, potřebuje příjemku, kusovník a příkaz. Výstupem z prvního kroku je potom příkaz k vydání materiálu. K provedení druhého kroku, druhé činnosti operátor potřebuje technologický postup a výrobní plán. Přeplánování výroby provádí plánovač a potřebuje k tomu výrobní plán. Zadání do výroby provádí operátor ve spolupráci s mistrem, potřebuje k tomu technologický postup, kusovník a příkaz.
Nakonec výrobu krmiva pro zvířata provádí pracovník ve spolupráci s technologem, mistrem a oddělením údržby. K vykonání této činnosti potřebuje technologický postup, kusovník a příkaz. V ARISu nejčastěji zobrazujeme vstupy a výstupy ve formě dokumentace, případně softwarovou podporu. Nicméně pokud bychom chtěli, máme i možnost vytvořit výstup ve formě produktu. Tím pádem by u posledního kroku výroba krmení pro zvířata mohlo být výstupem samotné krmení. Jak si můžete všimnout, v symbolech tuto možnost máte, je tam symbol pro produkt. Poslední věc, kterou si společně ukážeme, je použití operátorů. Logické operátory jsou v základě 3, se kterými se můžete setkat. Je to operátor AND, plusko, je to operátor XOR, křížek a je to operátor OR, kolečko. Operátor AND, neboli logický operátor A, je operátor, který nám znázorňuje, že musí nastat obě dvě cesty, které do toho operátoru buď vedou, anebo z něj vychází. Jako příklad si můžeme uvést událost student napsal seminární práci a máme druhou událost student uspěl v testu. Obě tyto události jsou nutnou podmínkou pro to, aby byla zadána známka do systému. Jelikož obě tyto události musí nastat, aby učitel zadal známku do systému, je zde použít logický operátor AND. Druhým příkladem logického operátoru je operátor XOR. S tím už jsme se setkali před chvilkou u modelování procesu. Tady ten operátor nám říká, že nastane první nebo druhá cesta, nikdy nemohou nastat všechny současně. Zde na tomto příkladu vidíte, že probíhá činnost, zákazník si objednává zboží. Na základě této činnosti se můžeme dostat do dvou událostí, a to požadavek na platbu kartou anebo požadavek na platbu v hotovosti. Nikdy nebude zákazník požadovat obě dvě platby zároveň, vždy si zákazník vybere pouze jednu z těchto možností. Posledním používaným logickým operátorem je operátor OR. Tento operátor nám říká, že může nastat jedna až všechny cesty, nebo jejich libovolná kombinace. Na tomto příkladu můžete vidět, že si zákazník objedná dioptrické brýle. Po objednání těch dioptrických brýlí mohou nastat tyto 3 cesty. Zákazník požaduje obroučky, zákazník požaduje speciální sklo a zákazník požaduje zatemňovací sklo. Každý zákazník může zvolit jinou variantu brýlí, to znamená, u každého zákazníka bude existovat jiná kombinace těchto událostí. Jeden zákazník si může objednat obroučky se zatemňovacím sklem, jiný zákazník pouze speciální
speciální obroučky. Jiný zákazník si může vybrat jak obroučky, tak zatemňovací, tak speciální sklo. Proto používáme operátor OR, který nám ještě jednou zopakují, udává, že může nastat jedna až všechny ty události.